Zdravím dámy a pánové, tady je Honza z Honzova lesa. Přišla mě před pár dny krásná objednávka od pana Martina, kterýho tímto moc zdravím a děkuju za objednávku, na tento krásný smrček sivý, pizza Glauca Conica. A jelikož Martin je začátečník, tak jsme se spolu přes e-mail chvilku bavili o tom, jestli bych chtěl ten stromek aktuálně jakoby upravit a trošku zastříhat, protože krásně obrostlo. A slovo dalo slovo a jelikož je začátečník, tak jsem si říkal, že bych mu mohl natočit v podstatě tu práci, kterou na tom stromku dělám a proč ji dělám, a že bych mu to poslal. Ale nakonec jsme se domluvili, že vlastně je to i dobrý téma na video, a tak se tomu budeme dneska věnovat. A budeme se věnovat tomu jeho stromku, který zadrátujeme, zastříháme a tak dále. A pak se podíváme ještě na další stromky a trošku narazíme na jedno téma, který určitě budu rozebírat mnohem obšírněji v jednom z dalších videí. A to je téma škůdců a chorob, který můžou postihnout vaše bonsaje a jak se s tím vypořádat. Já tady tohle téma, ale ještě přece jenom potřebuji i v sobě trošku víc jakoby zpracovat a víc do něho proniknout, abych vám byl schopný v podstatě popsat ty škůdce a choroby v podstatě z širokého spektra a nic nevynechal, a abyste tím pádem věděli, co dělat v jakékoliv situaci. Jo? Takže jdeme na to. Nejprve vám o tom stromku něco povím a vysvětlíme si v podstatě, v čem si myslím, že si Martin vybral výborný stromek, z jakého důvodu, a taky si povíme něco o stylu a co by se s ním dalo dělat. Tak. Jak už jsem říkal, je to smrk sivý, má tenhle bude mít zhruba 11-12 let a krása jeho spočívá v tom, že jak můžete vidět, on je v takovém tom formálním zpříjmeném stylu s větvemi, které byly už zadrátované dokonce dvakrát, ale jak to ten smrček rád dělá, tak ty větvičky zase jdou trošku nahoru. Takže s tím se musíme popasovat jako první. Ale co je na něm opravdu pěknýho je to, že se podle mě nádherně zužuje. Ta základna nebary je opravdu jako široká, jsou tady krásné kořeny, které z druhé strany nejdou tolik vidět, protože je to tady ještě trošku zarostlý, ale oni tam ty kořeny ani jako moc nejsou. To znamená, když jsem ten smrček tvořil, tak tahle strana díky tady tomu silnému kořenu a ještě některým malým, který jsou tady na téhle straně, jsem si řekl, že tohle bude perfektní předek stromku. V podstatě chtěl jsem, aby kmen byl vidět, proto jsem odstranil některé větvičky, které vyrůstaly jakoby přímo proti nám, přímo proti pozorovateli, takže ty jsem odstranil, aby byl kmen vidět, ale když se podíváme třeba z vrchu, tak jde vidět, ještě trošku, snad substrát nevypadá, tak jde vidět, že vlastně to rozdělení těch větví je akorát podél celého stromu, to znamená do všech stran. A větvení v podstatě je tím stylem, že čím níž jsou větve, tím řidčeji jsou a jak se dostáváme nahoru ke stromku, tak jsou hustší a hustší. Některé větvičky jsou tam možná ještě i nadbyteční, které za několik let, třeba za 5, za 10 let, až ty větvičky budou mnohem tlustší, tak možná některé budou moct být odstraněné, protože v podstatě tu masu zelenou nahradí těch několik jakoby tlustších silných větví. Ale aktuálně si myslím, že takhle je stromek pěkný. Byl už několikrát prostříhávaný s tím, že jsem se snažil docílit toho, aby ty větvičky nerostly dál do šířky, ale spíš mohutněly a rozrůstaly se na určitých místech vlastně v té délce, kterou by měly mít. To znamená, první úkol pro mě teďka bude zadrátovat znova v podstatě všechny větve, zadrátovat, a jakmile budu drátovat, tak už budu odstraňovat některé větvičky, které tam jakoby nový výrůstky, jako třeba tady nebo tady, které v podstatě tam zavazí a neměly by tam být. A až bude zadrátováno, tak ten stromek vystyluju a odstraním případné nedostatky, některé malé výrůstky, větvičky, sestříhám ho tak, aby v podstatě nepouštěl tu sílu do stran, ale spíš se zahušťoval trošku víc vevnitř. Ještě jedna taková důležitá věc, tady ty smrčky, podobně jako další různý stromy,
pouští hodně síly do špičky, do koruny a opomínají v uvozovkách ty tyčky, které jsou dole. Jo? Dá se s tím vypořádat tak, že v podstatě tu korunku, ten vrch, budeme sestříhávat v podstatě více, aby ten stromek prostě pouštěl tu sílu do těch nižších větví. Jo? Takže jdeme se na to podívat. Než začneme drátovat větev, tak je potřeba vybrat správnou tloušťku drátu na tu větev. Jo? Na ty nejmenší větvičky se používá 1 mm, to je tady takovejhle, ale ten na tuhle větvičku už je možná moc tenký. To znamená, spíš se budu rozmýšlet mezi 1,5 mm anebo 2 mm. Myslím si, že tady na tenhle stromek v podstatě na veškeré větve, které tady jsou, tak to nemusíme až tak moc hrotit a řešit v uvozovkách jakoby průměr každé větvičky zvlášť a já se nebudu bát prostě na tohle použít 2 mm drát. Vždycky drátujeme dvě větvičky k sobě, nejlépe dvě větvičky, které jsou na opačné straně v podstatě od kmene. A když si vezmu drát, tak bych mohl vzít drát takhle jakoby stejně dlouhý, jako jsou obě ty větvičky a zhruba o necelou třetinu to prodloužit. To znamená zhruba takhle, možná ani ne o třetinu, ale o čtvrtinu. Ono ve výsledku, čím víc drátujete, tím víc to máte potom v oku a už to nemusíte nějakým způsobem jako úplně měřit. Tak, já dám drát, opřu ze zadu o kmen a nejprve ho chytím o první větvičku a potom o větev druhou. Jo, udělám jednu, dvě omotávky. Tak, a vždycky drátujeme, doufám, že to tam bude dobře vidět, já to možná trošku zkusím přiblížit ještě. Drátujeme pod úhlem 45 stupňů k té větvičce. To znamená, takto omotávám drát a dávám si pozor, abych do toho drátu nepřiskřípl jednotlivé malé větvičky, které by potom tím samozřejmě trpěly. Jo? Buď to můžeme omotat úplně napevno, anebo můžeme udělat takzvanou otevřenou smyčku a ten drát v podstatě nenamotávat na, jakoby nedotahovat, nechat to trošku otevřený, ale tohle si můžeme dovolit v podstatě jenom u tenkých větviček, které jsou drátované trošku tlustším drátem, než by v úzovkách bylo záhodno. Tak, takhle zadrátu obě větvičky. Já teďka nepotřebuji v úzovkách drátovat až na úplný konec. Mně stačí chytit jakoby ten základ. Já na konci vždycky ještě udělám takovou jakoby smyčku. Tak, a teď můžeme vidět, že ty větvičky můžeme ohnout v podstatě kam chceme. Jo, dozadu, dopředu, dolů a zároveň můžeme ohnout trošku i tvar té větve. To znamená, takhle já zadrátuji celý stromeček a podíváme se, co bychom s ním mohli udělat. Když je zadrátováno, tak už se můžeme pustit do samotného stylingu. Tenhle stromek je koncipovaný tak, že by ty větvičky měly jít lehce dolů. Tak a tohle je zhruba výsledný tvar, tak jak by ty větvičky zhruba měly být. A podíváme se, co v podstatě tam vadí, co tam zavazí, co by tam být nemělo. Zaprvé jsou to všechny výhonky, které rostou vyloženě směrem nahoru nebo směrem dolů. Jo? A to znamená třeba, tady se podíváme, tak tohle se mi tam nelíbí, tohle.
jsme to řešili u nějakého stromku. V tuhle chvíli mě jde o to, že já nechci, aby se ten stromek rozrůstal příliš nahoru nebo příliš dolů moc brzy. Já prvně chci, aby se ty větvičky krásně rozlezly na ploše v vozovkách a až bude mít v té ploše ten stromek sílu, tak potom už ho můžeme v uvozovkách pustit k tomu, aby ty výhonky šly i nahoru trošku a aby tím ten stromeček jakoby získával už, nebo ty větvičky, aby získávaly ten pořádný objem. Jo? Něco třeba ještě roste moc ke kmení, taky tam teďka nechceme. Jako druhý stromek jsem vám chtěl ukázat tenhle jelovec šupinatý, který vypadá v trošku zuboženém stavu. Je to tím, že ho napadly potvůrky, štítovky tuším se jmenují, zkusíme se na ně podívat, jestli je tady někde najdeme. Jsou to v podstatě tady v těch jehličkách udělají takový bílý vajíčka a když se to vylíhne, tak to samozřejmě saje šťávu z toho stromku a ten stromek, pokud není ošetřen, tak může i na to jako v podstatě uschnout, odejít. Jo? Tenhle stromeček už je ošetřen, ale ono samozřejmě nějakou dobu to bude trvat, než se s tím vypořádá. A stejně je to stromek, který já jsem letos přesazoval, ale měl jsem s ním poměrně velké plány a samozřejmě stále mám, protože věřím, že to zvládne. A tady je totiž nádherný esíčko v tom kmeni s džinem, ale tady nastává problém, kdy je to příliš rovný. Tak, v podstatě, tady máme dvě větvičky a tady máme ještě jednu. A já tady ten stromek v podstatě předělám do nového stylu. A to udělám tak, že v podstatě jsem se rozhodl, že celý tady tento vrch odstraním. A to takto. Prostě to ucvaknu. Začistím. A následně ten kmen tady rozštipnu, ale to budu dělat až na podzim. A předrátu ty větve takovým způsobem, aby v podstatě tahle větev evokovala jakoby dvojitou, tahle taky. A z tohoto bude nový v podstatě vrchol stromku. S tím, že doufám, že se podaří zachránit tady tuhle větvičku, která je bohužel teda taky plná vajíček, ale jak říkám, už to ošetřuju a ošetřovat budu dál a doufám, že se s tím ten stromek popere. Asi by bylo ideální úplně na rovinu se toho stromku možná jako i zbavit, ale aby se to dál nešířilo. Ale já věřím, že jsem to podchytil dostatečně včas a že se tomu stromečku do budoucna bude krásně dařit. Takže, jak jsem říkal, budeme rozštipovat kmen, udělám to na podzim, určitě v tom bude nějaký video, kdy ten kmen bude nahnutý na jednu stranu, pak na druhou stranu a nakonec si pohrajeme s tím vrcholem a s těma větvičkama. Takže to je druhý. A ještě vám ukážu jeden stromek, respektive dva si ještě ukážeme, ale ukážeme si tenhle jalovec, který v podstatě je v dosti podobné situaci a to v té, že je bohužel taky napadený. Ten je napadený dlouhodobě a je napadený rzí hrušňovou, která se vyskytuje tady a způsobuje to, že ta větvička tady v podstatě nabývá na objemu, jo, oproti kmínku a oproti dalším větvím. Problém s rzí hrušňovou je ten, že se jí v podstatě jako nedá zbavit z toho stromku. To je špatná zpráva. Dobrá zpráva je, že je to v podstatě takový cizopasník, který ten strom ale nezahubí. Ona v podstatě využívá ten jalovec ke svému zpětnému přenosu a naštěstí nenapadá další jalovce. Jo? Takže já tady tenhle stromek asi vyřadím z nabídky, protože
protože nechci prodávat prostě stromek, který je napadený něčím, čeho se nedá zbavit, a já si z něho udělám svůj vlastní stromek, jakoby pro své vlastní potřeby, a budu se z něho těšit a doufám, že bude prospívat. Ono samozřejmě, ta res se dá vyřešit, pokud to máte na nějaké větvičce, jakoby na boku, tak se to dá vyřešit tím, že se té větvičky prostě úplně zbavíte. Ale tady, abych se zbavil rezy, tak bych to musel vzít zde a pod tím už nic živýho není. To znamená, tím, ten strom bych tím zahubil. Jo? Můžete to taky zkusit trošku jakoby odrbat, ale ono je to zalezlý v té kůře, to jako ničemu nepomůže. Je to bohužel i tady v téhle větvice, jak se dívám. Takže zadrátujem, zkusíme to zdrátovat nějak a podívat se, co by se s ním dalo provést. Když mám zadrátovaný i jalovec, tak se můžu pustit do úpravy jalovce. Tady tahle větev trošku narušuje pohled na kmen, to znamená, tuhle větev chci směřovat do strany. Touhle větví se pokusím vyplnit ten hluchý prostor tady dole nějakým takovýmhle způsobem. Potom tady máme tuhle větvičku, která se v podstatě může svým způsobem připojit tady k této nějakým způsobem. Tady tyhle dvě vyřeším asi až nakonec, protože se chci prvně podívat tady na tuhle větev, v podstatě na vrchol stromku, který se pokusím v podstatě ohnout tak, aby ten strom nebyl tak vysoký a, jak to říct, nahoře prostě chaotický. To znamená, tyhle větvičky mě zatím ohnou. Já tady zkusím udělat vyloženě smyčku. Která půjde zase svým způsobem nějak nahoru. A všechny ostatní větvičky se tomu buď to přizpůsobí, nebo prostě půjdou pryč. Tak. Tady tato větvička by mohla jít nějakým si způsobem dopředu. Sem, takhle. Tak, zhruba takto. A teďka už můžu ty jednotlivé větvičky v podstatě dostat do těch pozic, v kterých bych je rád viděl, s tím, že to, co bude opravdu v cestě a zavazet, kde toho bude přehršel, tak můžu svým způsobem odstranit. Jo? No, prostříhat tohle může jít pryč klidně, tohle taky, tady taky. A to je způsobený tím, že vlastně ze začátku, než jsem začal drátovat, tak ten stromek byl v podstatě moc řídký. A tímhle zásahem jsem ho zahustil a zase je potřeba ho trošku odhalit. Máme se ji odsaď, aby ten stromek takzvaně nebyl 2D, ale aby byl pěkně 3D, tak jak by měl být.
se mi líbí, tohle tady může zůstat. Tady to trošku prostřihnu. Tady to zastřihnu. Trošku zastřihnu ten vrcholek, ať se zahušťuje. Tady jsou dvě větvičky, jedna může jít víc dozadu, jedna dopředu. Tady to trošku zkrotím, tady něco teďka roste moc nahoru. Tady to zkrotím. Tady trošku zastřihneme. Tím, že se přeorientují ty větve, tak se samozřejmě přeorientuje i v podstatě, no, přeorientuje se orientace těch větviček jako takových. To znamená, je potřeba se na to znova podívat a případně v pouzovkách předělat. Tak, teďka tady máme tady ty dvě vzadu, které jsou v podstatě velice dlouhý bez větviček. To znamená, se s tím poperu takovým způsobem, že je takhle zahnu a tím je jakoby zkrátím a v podstatě pošlu stejně tak, jak ty ostatní, je svým způsobem pošlu do víru dění v uvozovkách, jo? Aby byli pěkně vevnitř a dělali tam radost. Trošku je můžu překroutit, tak. Ustříme tohle, tady, tohle taky. Tady tohle se kříží. Tady to trošku zastřihneme. Tak. A myslím si, že zhruba takhle by to pro tuhle chvíli mohlo zůstat. A nechám ten stromeček, ať si krásně obrůstá, ať se mu daří dál pěkně. Tu rez hrušňou můžu svým způsobem ještě schovat takhle tady tou větvičkou, aby to nešlo tolik vidět. Tak. A z něčeho, co bylo přerostlýho a chaotického a větve byly prostě takový poloprázdný a všechno, tak díky tomu, že jsem je zadrátoval a dostal v podstatě do všech těch větviček, jsem dostal nějaký pohyb, tak v podstatě ten stromek je teďka mnohem kompaktnější a myslím si, že vypadá líp. Ale nevím, dejte mě vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jestli se mě to aspoň trošku povedlo nebo ne. A můžeme se o tom pobavit a případně ho příště zase o trošku vylepšit. Tak, a myslím si, že já osobně jsem asi spokojen. Můžeme si to ještě trošku tak vylepšit. Tak, a ještě se podíváme na jeden stromek, ale na ten už se podíváme jenom zběžně a jenom si o něm něco řekneme. Poslední stromek, který jsem vybral pro dnešní seanci, je tenhle krásný ibišek. Je to takové polo Yamadori v uvozovkách, protože je to ibišek, který rostl u mé mámy a která se ho už chtěla zbavit, protože ji přerůstal a chtěla ho nahradit něčím jiným, tak jsem si ho vykopal a on takhle krásně obrůstá. Je to krásná koule v uvozovkách už. Musím říct, že obrostl naprosto nádherně. On byl samozřejmě přerostlý do všech směrů, takže jsem ho zařezával všude, kde to šlo. Nakonec jsem ho zasadil takhle trošku nakloněný. On má tady v podstatě, nevím, jestli to bude vidět. A tady jsou dva kmeny. Přičemž já se ještě stále nemůžu rozhodnout, který je pro mě jakoby hezčí, ale já je tam asi nechám oba. A přemýšlím, že ho možná zasadím v podstatě takto, jako dvojkmen. Jo?
Ale na to musím udělat nějakou sérii rozhodnutí a zbavit ho nějaké zeleně a začít ho směřovat k něčemu, co se bude prostě blížit výsledku. Jo? Ale pro tuto chvíli jenom, jelikož je léto, tak já už mu začnu drátovat větvičky, ale neudělám to teďka, nechám ho ještě v klidu růst a udělám to až na podzim, aby byl zadrátovaný přes zimu. A aby si v podstatě, aby se ty větvičky ustálily právě přes zimu. Jo? Ale teďka, co s ním můžu udělat aspoň? Tak, abych mu pomohl a on by si případně mohl ještě svým způsobem obrůst. A je to věc, která je naprosto běžná v podstatě u všech listnatých bonsai, je, že prostě je potřeba zastřihávat. Jo? To znamená, já můžu takhle obejít celý strom a všechny ty nové výhonky, které jsou příliš dlouhé, v podstatě zakrátit. A tím já mu dám šanci, aby si ještě letos obrostl, aby třeba pustil nějaké nové větvičky někde bokem, jo, aby se rozvětvil pěkně. Můžu tady zastříhat i všechno to, co je v podstatě, co je třeba suchý. A můžu si hrát s některýma nedokonalostmi, které tady v podstatě zůstaly. Jo. Jako třeba tady jsou ještě nějaké zbytky prostě velkých větví, které byly zařezávané. Jo, je tady toho víc, můžu to všechno zacvakávat. A můžu to udělat klidně teďka, ale i tuhle práci já si nechám radši na ten podzim. Jo. Když se tady podívám, tak třeba tahle tlustá větev roste přímo nahoru, to tam nechci. Jo. Tady z tohohle jich vyrůstá několik těch větviček, ve výsledku tam zůstanou třeba jedna nebo dvě. Jo. Tak taky něco roste přímo nahoru, nechci, zbavím se toho. Jo, tady nahoře samozřejmě všechno poroste nahoru. A naštěstí ten ibišek je takový jako docela tvárný, že i tlustý větve jdou poměrně jednoduše jakoby ohnout dolů. To znamená, já prvně musím udělat to v uvozovkách nejtěžší rozhodnutí, a to je rozhodnutí o tom, v jakým stylu já ho příští rok přesadím už do nějaké pěkné keramické misky. Protože on v podstatě tady v té plastové už je druhým rokem a příští rok už ho chci dát do něčeho pěkného a začít na něm pracovat tak, abych už z něho měl prostě i já nějakou radost, aby už nebyl jenom někde bokem schovaný a abych ho měl na očích a přemýšlel, co s ním dál. To znamená, já se musím rozhodnout, jestli ho nechám v úzovkách v tomhle stylu, nebo jestli ho prostě jenom narovnám, a nebo jestli při tom narovnání ho zároveň otočím. Ono by to bylo na snadě ho otočit tady semka, protože nevím, jestli na to dobře vidíte, ale za prvé, kořeny jsou tady nádherný, krásně rostou všemi směry, to znamená nibary dobrý, jo. Tohle by se asi muselo odstranit, protože to zavazí ve výhledu, to znamená, tohle by asi muselo jít celý pryč, což by nebyl takový problém, protože ten ibišek jako obrůstá velice rád. Tady je krásná, krásně jakoby zarůstá něco, co bylo asi vyštíplýho před x lety. To znamená, to je taky moc pěkný. A v podstatě by se mohl nechat buď to jako takhle dvojkmen, tak jak je, anebo případně, jsem si ještě říkal, že pokud by se tahle část, která je opravdu rovná, odstranila, tak zase tady by mohl vzniknout krásný nějaký útvar. Tady ta zadní větev by případně mohla i zůstat. Tohle by mohlo zůstat. Tohle by mohlo zůstat. A tady by se z téhle části mohl vyvinout nový lídr. A v podstatě, když se podíváte, tak ten pohyb, i ten pohyb v tom kmeni by byl v podstatě velice pěkný. To znamená, je to něco, nad čím já teďka budu prostě dlouhou dobu přemýšlet. A jestli máte vy nějaký nápad a usnadnili byste mě přemýšlení, tak mě určitě dejte vědět do komentářů. A já za to budu strašně rád. Pokud jste to se mnou vydrželi až semka nakonec, tak vám za to moc děkuju. Ukázali jsme si styling nějakých stromků, ukázali jsme si, čemu jako bonsaisti čelíme, nějakým chorobám, škůdcům, určitě s tomu budeme věnovat v nějakém videu mnohem blíž. A já vám hlavně děkuju za to, že se díváte a za vaše komentáře, protože jsou i pro mě obrovskou inspirací.
Ptáte se třeba, jak detailně používat některý druhý nářadí. Určitě se na to jako podíváme v dalších videích. Vždycky, když s takovým nářadím budu pracovat, tak se na to zaměřím a pokusím se to detailně prostě zpracovat, v podstatě takový návod, jak to použít. Jo? Takže moc krát vám děkuju, ať se vám daří, užijte si zbytek léta a uvidíme se v dalším videu. Mějte se!